Vaše lázně na dosah. Dobrý den. Děkuju moc krát. Děkuju, už se těším. Dobrý den, přátelé. Já vás zdravím v léčebných lázních Bohdaneč. Já už nevím, pokolikáté touhle kolonádou procházím, ale co vím jistě, pobyt v těchto slatinných, vyhlášených lázních mě vždycky pomohl. Představte si, že se po téhle kolonádě procházel třeba Tomáš Garrigue Masaryk, Eduard Beneš, Václav Havel, ale i hudební skladatel Leoš Janáček nebo komik Vlasta Burian. Ale představte si, že se tu léčila i hollywoodská hvězda Johnny Depp. Nebylo by špatný tohle piráta z Karibiku tady potkat, co? Léčebné lázně Bohdaneč mají za sebou úspěšnou už více než 100letou historii. První pacienti si do Bohdanče přijeli léčit pohybové obtíže již v roce 1897. Lázeňskou atmosféru konce 19. a počátku 20. století připomínají dnes již pouze tyto kouzelné černobílé fotografie, které zdobí zdi unikátní téměř půl kilometru dlouhé kolonády. Areál léčebných lázní je zasazen do malebného lázeňského parku. Vzrostlé stromy jsou součástí neopakovatelné rovinaté bohdanečské krajiny, vhodné k procházkám i nejrůznějším sportovním aktivitám. Jedinečnou lázeňskou tradici dali Bohdanči nedaleké mokřady s rašelinou, jejichž stáří se odhaduje na 4000 let. O vznik lázní se zasloužil místní rodák Jan Veselý, který se rozhodl hřejivou slatinu využít pro léčebné účely. Od prvopočátku existence naše lázně se věnují léčbě pohybového aparátu. Zejména nemoci, jako jsou zánětlivé reumatoidní onemocnění, Bechtereva nemoc, artrózy velkých kloubů a vertebrogénní syndrom, to je bolestivé stavy páteře. Velkou zkušenost máme v rámci léčení pooperačních stavů, to myslím na operace páteře, poúrazové stavy, a speciálně dobré výsledky máme v léčení pooperačních stavů umělých kloubů. Úspěšné léčbě napomáhají dva zdejší neopakovatelné přírodní zdroje. Slatina a minerální voda, ryzí alkalická kyselka. Právě za jejich léčebnými účinky přijíždějí do Bohdanče pacienti od nás i ze zahraničí. Není divu, v léčbě pohybového aparátu dosahují léčebné lázně Bohdaneč špičkových výsledků a patří k vyhlášeným lázeňským zařízením. Vaše lázně na dosah. Víte, co je úžasný? Já jsem před hodinou vyjela z Prahy a teď se tady vybaluju. Do Hradce to mám 15 minut. Do Pardubic jezdí městská hromadná doprava a je tam i mezinárodní letiště. Ve 4 lázeňských domech najdete kromě ubytování i jiné služby, kompletní zdravotnické služby, například s luxusními zábalovými vanami, je zde k dispozici restaurace, kavárna, bazén s minerální vodou, ale také wellness, který je k dispozici i vám. Děkuji. Naši klienti si mohou vybrat z několika typů ubytování. Služby dokážeme poskytnout až 570 hostům najednou. Příjemný pobyt. V těsné blízkosti Bohdanečského náměstí byl postaven v 90. letech minulého století hotelový dům Veselý. Nejstarším lázeňským objektem je však tato historická budova postavená v roce 1913 v kubistickém slohu. Je nazvaná podle svého tvůrce, architekta Josefa Gočára. Další možnosti ubytování v léčebných lázních Bohdaneč nabízejí pavilon bílý a jubilejní. Celá 2 patra pravého křídla pavilonu jubilejní byla přebudována na moderní pooperační pokoje s non-stop službou ošetřujícího personálu. Právě tyto pokoje jsou určené pro pacienty po operaci totálních endoprotéz. Celému oddělení tady říkají TEP, ale co je důležitější než název, je, že se tady pacientům dostane stejné péče jako v nemocnici, především pooperační rehabilitace. Dobrý den. Převozu pacienta z nemocnice po operaci
5 až 10 dnů sen do lázní se říká překlad z lůžka na lůžko. Je potřeba zdůraznit, že ne každé lázně takové oddělení mají. A to o něčem vypovídá. V současné době máme se zdravotními pojišťovnami uzavřeny další smlouvy na indikace v oblasti neurologických onemocnění, takže k již dříve zde léčeným kořenovým syndromům přibydou pacienti s diagnózami polyneuropatií, syringomyelie, velkou skupinou nervosvalových onemocnění, Parkinsonovou chorobou. Ke každému pacientu je v léčebných lázních Bohdaneč přistupováno vždy individuálně. Úplně ze začátku absolvuje vstupní lékařskou prohlídku. Podle diagnózy a s ohledem na výsledek vyšetření vypíše poté ošetřující lékař odpovídající procedury. K nejčastějším patří individuální či skupinové rehabilitační cvičení, masáže, perličkové koupele, plynové injekce, parafinové zábaly a magnetoterapie. Výčet je opravdu bohatý, čítá na desítky procedur. Na co jsou však v Bohdanči nejpyšnější, je jejich přírodní léčivý zdroj slatina. Při léčbě kloubů a zánětlivých revmatologických onemocnění opravdu pomáhá, a to díky lokální aplikaci přímo na bolavá místa. Léčebné lázně Bohdaneč podávají svůj přírodný léčivý zdroj slatinu jedinečným způsobem, to jest použitím slatinných zábalových van. To je způsob neskutečně šetrný, zároveň moderní a umožňuje nám aplikovat tu slatinu u pacientů, kteří doteď nemohli kvůli jiným zdravotním potížím mít slatinný zábal a slatinovou vanu. Takže vy pacienty vůbec nenoříte celé do vany se slatinou? Ne, jsme jediní, kteří to dělají tímto způsobem, že vlastně dáváme na klienty slatinu jen na ty místa, které mají postižené. Takže to, co je pode mnou, vlastně je vodní lůžko? Je vodní lůžko, ano. To je nádherný. Takovýho tvrdýho, skoro polního lůžka se vám celé tělo obalí teplou vodou, která ale vám nepronikne na kůži. A vy si připadáte jak v prenatálním stavu, jako kdybyste byl v plodové vodě. To je krásné. Vaše lázně na dosah. Pobyt v solné, takzvané koré jeskyni, podporuje léčbu mnoha onemocnění, zejména horních cest dýchacích, snížené funkce štítné žlázy, zažívacího ústrojí a revmatismu. Je také velmi prospěšný při různých dermatózách, při únavě, stresu a depresích. Odpočinek v pohodlných lehátkách je balzámem pro duši i tělo. Pro klienty je v areálu Bohdanečských lázní k dispozici bazén s minerální vodou. Po slatině je tato ryzí alkalická kyselka zdejším druhým přírodním zdrojem. Díky své teplotě okolo 30 stupňů vyvolává blahodárné účinky na celé pohybové a dýchací ústrojí. Bazén je primárně určen k rehabilitaci. V nabídce objevíte též volné plavání a aquaaerobik. V areálech Jubilejní a Gočár jsou k dispozici vybavené posilovny. Samozřejmostí je instruktáž odborně vyškolených pracovníků a fyzioterapeutů. Cvičit můžete pod jejich dohledem nebo posléze samostatně. Vaše lázně na dosah. Wellness centrum v léčebných lázních Bohdaneč zajišťuje kvalitní péči profesionálních a speciálně vyškolených terapeutů v kombinaci s léčivými účinky minerální vody. Několik dní strávených v našich lázních v klidném a příjemném prostředí, široká nabídka lázeňských procedur, ochotný personál, to vše pomůže rychle zapomenout na starosti všedního dne. Krásu malebné rovinaté krajiny dotváří jehličnaté a listnaté lesy, háje a středověké pozůstatky rozsáhlé rybniční soustavy. Domluvíme vám možnost zarybařit si.
Zapůjčíme vám kola na projížďky, s odborníkem na správný pohyb můžete vyrazit na procházku s holemi a vyzkoušet si takzvaný Nordic Walking. Výhodné nabídky na pobyt s procedurami u nás získají jak milovníci jízdy na koních, tak třeba golfisté. V sousedství lázní funguje 18-jamkové golfové hřiště. Tentokrát jsem tady bohužel jenom na pár dní, jenomže já se určitě vrátím. Ale tenhle víkend si teda opravdu užiju. Vaše lázně na dosah.